Takže čau tady Goroce a v dnešní roce zareagujeme na Battle Pass. Já už jsem teda Battle Pass splnil, už jsem ho viděl, ale jen tak jako zareaguju na ty skiny, jak se mi líbí, jako nějak to okomentuju, prostě to zhodnotím. Takže tady první stránka je Cerberus, tady máme nějaký loading screen, pickaxe, nějaký emotikon asi, wrap, V-bucksy, to se mi hodí. Glider, ten je zajímavý. Já se na to teďka pořádně jako dívám nějak detailně. Tady ta brána, ta je pěkná, se mi líbí. A tady to je ten emote. Jo, tady ten emote, ten se mi líbí. To je prostě jako miniaturní ta pandořina skřínka. A pak tady máme takový samotný skin Cerberus. A ten se mi líbí. Tomu bych dal asi takových 8,5 z 10. Je pěkný, ale není nejhezčí. Já si myslím, že vrhneme se na druhou stránku rovnou. Tady máme zase loading screen, jo, blablabla. V podstatě ty stejné věci, akorát v tady té zlaté variantě, když tak si to sami projďte. A tady ten se mi taky líbí. Je takový jako do zlata, je takový z kamene, je pěkný. Upřímně je pěkný. Dal bych mu asi taky 8,5. To si myslím, že je fair. Následně tady máme Afrodita, myslím, že to je bohyně lásky a krásy, myslím, nejsem si jistý. Loading screen, ok, může být, tady to je co? Tady nevím, že mám, to není nic moc. Tady to je pěkný, to je upřímně, to se mi líbí, ale jako není to asi něco, co bych hrál, je to třeba jako hezký na Valentín, nebo tak nějak, jako tematicky se to k tomu hodí. Tady banner. Tady ten, jak se to sakra jmenuje, wrap. Tak ten je pěkný, hele upřímně je to hezký, wrap je hezký, ten se poved. Potom pickaxe, ok, může být. A tady máme samotnou Afroditu. A tady to zrovna úplně nevím, protože jako vím, že byla líknutá, když tak tady ji máte, jak byla líknutá původně. A to se mi asi líbí jako víc, protože když to srovnáte s ostatníma skinama, tak to úplně jako nevyzařuje jako bohyně lásky a krásy. No to je jedno. Tak sválně, jestli ta druhá verze napraví, já už jsem to teda viděl, ale ještě teďka se na to podívám nějak detailně. Loading screen, ok, pickaxe, no ne, já už se v tom ztrácím. To je backblink, tady to je spray, pickaxe a glider. Ok, může být. Potom emote, ten vidím docela často, že ho lidi používají, takže asi je docela populární, já bych mu dal takových 8 z 10, jako není to nic jako extra, ale je to hezký. A potom tady máme druhý skin na Afroditu a ta vypadá teda dost divně. Vypadá to úplně jako jiný skin než to, že jo. Nevím, tomu bych dal upřímně tak 6,5, ten se mi moc nelíbí, ten se podle mě moc nepoved. A na další stránce máme Poseidona. Máme tady samozřejmě loading screen, potom tady máme, nevím jak se to jmenuje, myslím, že to je ten music pack, potom wrap, ten je pěkný. Emotikon může být, baťoch, ten je pěkný, ten se mi líbí. A krumpáč, jo, já si myslím, že to sedí jako k té tématice. A samotný Poseidon, ten mi přijde docela vtipný. A kdybyste slyšeli v pozadí nějaký zvuky, třeba jak jezdí auta, tak to je kvůli tomu, že mám otevřený okno, tak to když tak omluvte, kdyby tady byl kdyby to bylo moc nahlas, tak za to se omlouvám. Potom tady máme, nezhodnotil jsem to. Tady ten Poseidon se mi docela líbí, já vím, že lidi jako říkají, že není moc pěkný, nevím jestli to je jedno. A mně se líbí, dal bych mu takových 8 a 3/4 z 10, nebo víte co, dal bych mu 9 z 10, fakt se mi líbí. Potom tady máme druhou verzi Poseidona, co tady máme loading screen, banner, blablabla, wrap, ten je pěkný, spray, V-bucksy se mi hodí a emote, ukaž.
Ten je vtipný. Ten se mi upřímně líbí, tomu bych dal asi taky 9 z 10. A tady to je prostě... To je taky pěkný, akorát je fialový, tomu bych dal taky asi tak nějak těch 9. Celkově tady Poseidon se podle mýho názoru poved. Potom tady je Meduza, máme tady loading screen, ten je pěkný. Máme tady V-Bucksy, máme tady emotikon, doufám, píše, dobrý, je to emotikon. Máme tady Backblink, to je takový, ten je pěkný, ale ne, že by to bylo nějakých extra, jak třeba 7 bych tomu dal. Pickaxy, OK, může být, je to prostě sedí to k té tématice. Potom spray, ten je pěkný, ten se mi líbí. No je to pěkný prostě. Samotná Meduza, ta je pěkná. Samozřejmě mohla by být lepší, ale dal bych jí takových 7, no víte co, dal bych jí 8 z 10. Jo, je to nadprůměr, ale není to zase jako nejlepší. Potom tady máme druhou verzi, tady máme zase loading screen, tady máme potom emote, ukaž. Nevím, proč ten had robotický, když jako to, ale dobře, dejme tomu, je to hezký. Potom tady máme banner, ten je pěkný. Wrap, jo, tady hezky jak mrká to oko, takhle jako to. Nevím, jestli to bylo jen, jo, mrká, tak to je pěkný, to je pěkný detail, tak je asi tak 8 bych tomu dal. V-Bucksy, paráda a další možná edit styl na ty pickaxy, ty jsou dobrý. Prostě jako k té barvě to prostě sedí, jako tady to je zase taková dofialová. A tady je zase verze na tu Meduzu. Ta se mi možná líbí víc, takových 8,5 bych tomu dal. Potom tady máme Zeuse a no Diana, já nevím jak se skloňuje, nehejtěte mě za to. Tady ten loading screen je pěkný, ukaž, tady ten, já nevím jak se to jmenuje, ale když padáte z toho autobusu, že jo, tak nejdřív než otevřete padák, prostě ten glider, tak máte tohle, to je pěkný. Emotikon, ten dobře, může být. Backblink, takových 7, není to nic moc podle mě, ale no možná 8, hele, teďka když jsem se na to detailně podíval, tak možná asi těch 8, to bude dobrý. Kytara, škoda, že tady není auto, ale kytara je OK, to je pěkná, ale nehraju ten festival, takže mi to je zbytečný. Potom tady máme, tak tohle je fakt pěkný, tohle bude asi, tomuhle bych dal možná, hele, tomuhle bych dal asi i 10 z 10, to je fakt pěkný glider, to je fakt jako pěkný, fakt to chci. Tady potom máme samotného Zeuse nebo Dia, nevím. Tohle mi přijde takový OK, není to nejlepší, není to nejhorší, je to taková asi ta 8. Bude to taková, prostě, no asi to bude 8. Už další věci, tady máme zase loading screen, V-Bucksy, potom tady emote, to je pěkný. Wrap, ten je OK, ten je pěkný. Pickaxy, jo, asi to sedí k té tematice, OK, dobrý. V-Bucksy a potom tady máme druhý styl na Zeuse, který se mi možná líbí o něco míň. Možná bych tomu dal takových 7. Tady potom máme Artemis. A tady máme loading screen. A tady máme spray, tady máme pickaxe, ten je pěkný, ten se mi líbí. Tady máme emotikon, ten nevím. Prostě podle mě asi není nic moc, podle mě se nepoved. Backblink, OK, může být. Podle mě pěkný docela, nevím, je to prostě backblink, nějaký normální. Tady ten emote, zajímavý. A potom tady máme samotnou Artemis, ta je pěkná. Je to fajn,
že to je do toho takového Galaxy, je to prostě do takového toho Galaxy, jak máte třeba Galaxy, já vám rovnou ukážu, že to máte prostě takhle a je to pěkný. Ten skin, kde to má tady Battle Pass. Tak. Ten skin je pěkný, takže bych tomu dal asi takových 7, no ne, 8 z 10. Je pěkný, no 8,5 z 10 asi. Potom tady máme další věci, tady máme loading screen, tady máme backblink, to je ten samý, podle mě to bude edit styl, banner, ten je pěkný, pickaxe, tady to je pěkný, a glider ukaž. Jo, asi může být, asi OK. Tady máme V-Bucksy a tady ukaž. Jo, tak to je pěkný, tak to je fakt jako pěkný, to se mi líbí, jak má ještě masku, je takové jako do té lávové tématiky, tak to je fakt pěkný, to se mi líbí. Potom tady máme Hadese, máme tady, ještě jsem to nezhodnotil, ne? Myslím, že jsem to nezhodnotil. Tak tomuhle bych dal asi takových 9 z 10, to se mi fakt líbí. Potom tady máme Hadese, máme tady loading screen, máme tady to, když zase, no já už prostě máme tady tohle, všichni víme, co to je, já to neumím nazvat. To je OK. V-Bucksy, kytara, to je pěkná, to jo. Ale jak říkám, nehraju ten hudební mod, takže mi to je vesměs na nic. Tady ty vidle, nebo nevím, co to je, ty jsou pěkný. A jo, to se mi líbí, tomu bych dal takových 9 z 10, to je fakt pěkný. Ukaž vrep, ten je dobrý, takových 7 z 10, není nic moc, no jako není nejhorší, není nejlepší, tak možná těch 8 bych mu dal. A potom tady máme samotného Hadese, tak to je, tenhle ten skin se mi fakt líbí, tomuhle bych dal asi fakt těch 10 z 10, ale ta maska trošku tamto. Ale tak možná 9,5 až 10 z 10, něco mezi tím. Rozhodnu se podle toho, jaká bude druhá verze, tak se asi rozhodnu. Tady potom máme loading screen, to si myslím, že ukazoval už. Loading screen, backblink, ten je pěkný, emotikon, dobře může být, tady ten music pack, dobře, já nevím, já to mám nějak nastavený, že ty music packy neslyším, nebo tak něco. Potom tady máme glider, ten je pěkný, ten je fakt jako pěkný, ten se mi líbí, tomu bych dal takových 9 z 10. Potom tady máme samotného Hadese, druhý styl na něj a ten se mi fakt líbí, takže bych mu možná dal těch 10 z 10, nevím. Možná, ne, hele víte co, ať budeme trošku přísnější, dáme mu 9,5. Tak jo, tak to je Battle Pass a pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like, odběr a zatím čau.